Jak už jste v našem vysílání slyšeli, návrh na vznik společné evropské pohraniční stráže má podporu drtivé většiny zemí Evropské unie. Společná stráž by měla zasáhnout na hranici té země, která by do budoucna nezvládala případnou další vlnu uprchlíků, jako dnes Řecko. Podle předsedy Evropské komise Jean-Claude Junckera je ochrana vnější hranice klíčová pro přežití Schengenu. Návrh získal širokou podporu lídrů zemí Unie. Dohodli jsme se, že ho schválíme do konce června příštího roku. Řekl předseda Evropské komise Jean-Claude Juncker. Jiří Schneider, bývalý náměstek ministra zahraničí, řekl Českému rozhlasu Plus, že snaha vytvořit evropskou pohraniční stráž je problém, jen problém s migranty odsouvá, ale neřeší. Co v ideálním případě by vzniklo jako poměrně malá agentura v polovině příštího roku. Ten problém je ovšem akutní a už během toho letošního roku tady 100 tisíce lidí se dostali do Evropy a ten hlavní problém je, že si členské státy neplní své povinnosti. Schengen je založený na tom, že všichni se starají o své suverénní území a plní dohody, to znamená registrují uprchlíky, registrují lidi, kteří se do té země dostanou, funguje to řízení o navrácení těch lidí, kteří nedostanou azyl a tady to zatím vypadá, že si země přehazují s prominutím uprchlíky jako horké brambory, snaží se přehodit problém jeden na druhého, nefunguje tady ta elementární důvěra mezi členskými zeměmi, které nesou hlavní díl odpovědnosti za to těch 1500 pohraničníků, kteří jsou zatím ve vzduchu. Ideálně, kdyby byla dohoda, tak by se začaly potom postupně naplňovat ty jednotky. To je záležitost, která může odvádět pozornost od těch skutečných problémů. Podle Jiřího Schneidera nezbude evropským zemím nic jiného, než se vyrovnat s přílivem uprchlíků na svém území. To hlavní je, jak si schopnost finančně a lidsky se podělit o ten problém. To znamená, podívejte, Řecko trvalo několik měsíců, než teďka nakonec souhlasilo s tím, že agentura Frontex, která jaksi nemá výkonné pravomoce, ale může pomoci administrativně, tam může vypravit své lidi, aby pomohli s registrací. Už to by pomohlo, kdyby ten počet lidí, kteří jsou registrováni, řádně registrováni, se zvýšil. Ale ten systém je nastavený tak, že když zaregistrujete, tak jste jako členská země potrestáni tím, že se o ty lidi musíte postarat. Takže ten systém je nastavený špatně, je potřeba se bavit o změně, která by dávala jaksi pozitivní podněty těm zemím, aby plnili své povinnosti, to jest registrovali lidi a nebyli za to v uvozovkách trestáni tím, že to pro ně znamená ohromné finanční a lidské náklady. Říká Jiří Schneider. Na unijním summitu se včera diskutovalo i o dalším aktuálním tématu, a to o možnosti dohody s britským premiérem Davidem Cameronem o nové úpravě vztahů mezi 28 a Velkou Británií. Optimisticky se po večeři lídrů Evropské unie vyjadřoval šéf unijních summitů, stálý předseda Evropské rady Donald Tusk. Dohoda, kterou David Cameron slíbil Britům před referendem o setrvání země v Unii, by měla být hotová v únoru. Ovšem některá ostrovní média tomu podle našeho zpravodaje Jiřího Hoška moc nevěří. BBC o tom má svoje pochybnosti. Hlavní politická zpravodajka Laura Kinzbergová napsala, že evropští lídři budou muset udělat víc než jen ukázat vůli, aby pomohli Cameronovi projít touto politickou zkouškou. Guardian si myslí, že premiérovi hrozí patová situace kvůli požadavku omezit zaměstnanecké benefity pro unijní občany po příjezdu do Británie. Více než tucet států s tím prý má zásadní problém. Guardian ale přiznává závan naděje, kdy kancléřka Merkelová naznačila, že by se teď mohl dohodnout princip změny unijních smluv v duchu britských požadavků a ta změna samotná by potom přišla později. Telegraf ten si zase všímá toho, co řekl francouzský prezident Hollande, a sice,
že některé země souhlasí s dvouletým omezením nároku na zaměstnanecké benefity s tím, že by se tato pravidla ovšem vztahovala taky na britské občany vracející se do země. François Hollande se taky podle Daily Telegraphu lehce uřekl, když prohlásil, že se britské referendum bude konat v půlce příštího roku. Jak víme, ten termín ještě stanoven nebyl. Ještě si vypůjčím třeba Independent, který si všímá společného prohlášení premiérů Vyšegrádské čtyřky, že jsou proti změnám unijních smluv, které by vedly k diskriminaci jejich občanů nebo omezení jejich volného pohybu. Z Londýna informoval náš zpravodaj Jiří Hošek. Ve vysílání je teď další host Krištof Kruliš, analytik Asociace pro mezinárodní otázky. Dobrý den. Dobrý den. David Cameron tedy řekl podle BBC, že existuje cestička k dohodě. Podle těch reakcí včerejších to vypadá, že k dohodě mezi Evropskou unií a Velkou Británií tedy asi opravdu dojde, je to tak? Tak dojde k nějakém dohodě spíš mezi konzervativní vládou Davida Camerona a tím zbytkem Evropské unie. Pravděpodobně ještě nedojde k nějakým změnám smluv, ty se pravděpodobně odsunou až třeba do roku 2017, kdy proběhnou volby v Německu a ve Francii, ale určitá nějaká možnost nějakých ústupků Británie se rýsuje. V zásadě se dá hovořit o tom, že David Cameron ustoupil z některých těch největších požadavků a vytvořil jakoby takový systém čtyř základních košíků, do kterých rozdělil ty britské požadavky, přičemž čtyř košíků jsou víceméně méně kontroverzní a pro něj získat podporu pro Davida Cameron není až takovým problémem. A ten poslední košík, tam právě patří volný pohyb pracovníků a tam je těch třecí ploch nejvíce a tam ta možnost dohody se zatím pravděpodobně nerýsuje. No právě, a když zůstaneme tedy u toho sporného bodu, tak ty rozpory byly evidentní už před tím summitem. Podařilo se včera nějakým způsobem tady tento bod posunout, že by to mohlo směřovat k dohodě? Když ten summit samozřejmě přispěl k nějakému vyjasnění stanovisek nebo deklarování stanovisek navenek, jinak samozřejmě ty jednání už probíhala vedle Davida Camerona, který objíždí vlastně členské státy a hlavní města a provádí takovou tu diplomaci, kterou se připravuje půdu právě pro tuhle tu dohodu, tak samozřejmě i Donald Tusk spolu vede ty jednání a konzultuje, jaké jsou možnosti k tomu dojednání. Takže ten summit spíš byl o tom, aby byl dán prostor pro to upozornit na to, že opravdu je takovéto zásadní téma jako členství tak důležitého státu, jako je Velká Británie v Evropské unii, a snaha najít nějaké řešení, které by pro to referendum, které je v Británii plánované, přizpůsobilo dala Davidovi Cameronovi možnost poukázat na to, že nějakým ústupkům ze strany ostatních států došlo a proto mohlo vlastně obhajovat setrvání Velké Británie v Evropské unii. Ono nejde o to, že by vlastně ta samotná dohoda ještě zaručila britské členství. Samozřejmě, ale to mě právě zajímá, jak David Cameron zatím prodává ta vyjednávání svému domácímu publiku. Tak je to tak, že ti, kteří víceméně oponují vůbec tomu, že by Británie měla tuhle otázku otevírat, zejména je to tedy labouristi a liberální demokraté, tak ty samozřejmě spíš hovoří o tom, že je to samo o sobě velké takové divadlo, které spíš Británii poškozuje, než že by něco přinášelo. Na druhou stranu pak jsou samozřejmě i velmi silné ty hlasy, které volají po odtržení, samotném odtržení, opravdu reálném odtržení Británie od Evropské unie. A ty naopak kritizují Davida Camerona za to, že vlastně ty požadavky, které on znáší, ani nejsou ty nejrelevantnější a že vlastně stejně nedochází k žádným reálným změnám. No právě, pardon, že vám vstupuji do řeči, ale pokud by tedy k té dohodě došlo a ty spory byly překonány, jaká je momentálně nálada v britské společnosti? Stačilo by to k přesvědčení Britů, aby hlasovali pro setrvání? Tak samozřejmě ty odhady se různí. Některé říkají, že ta podpora pro odchod Británie z Evropské unie se pomalu přibližuje 50%. Velká většina voličů je ale ještě nerozhodnutých. A samozřejmě budou se rozhodovat na základě do jisté míry aktuální situace v
době, kdy to referendum bude, protože opravdu to datum, pokud tedy nebudeme brát za Brno minci to prohlášení Francoise Hollande, že bude v druhé polovině roku 2016, tak zatím ještě pevně stanovené datum nemá, takže závisí na tom, kdy přesně bude vyhlášeno a ta situace samozřejmě bude tam hranit roli i to, co se Davidovi Cameronovi podaří vyjednat, ale pravděpodobně bude to hrát celkou velkou řadu dalších faktorů britské společnosti, které mohou ten jazyček Vlach vychylit tím druhým směrem. My jsme slyšeli ta vyjádření politiků, kteří mluvili o té nutnosti se dohodnout. I premiér Sobotka říkal, že Evropa potřebuje Británii a Británie potřebuje Evropu. Ale na druhou stranu země Vyšekrádské čtyřky včera odmítly jakoukoliv dohodu, která by byla diskriminační nebo která by omezovala volný pohyb. Vidíte tedy rozpor mezi tou politickou rétorikou a mezi tím reálným vyjednáváním? V zásadě ta politická rétorika i to reálné vyjednávání pravděpodobně v tomhle tom vztahu k volnému pohybu jednotná. A není to jenom Vyšegradská skupina, ale je to v zásadě i ty velké země jako Německo a Francie, které dávají najevo, že ano, změna, případně i změna smluv je možná, ale v takových těch deklaratorních záležitostech, jako je Evropská Union, ta stále hlubší spolupráce a že by Británie mohla nějakým způsobem z toho té klauzule vyjmout, ale na těch základech, které tvoří volný pohyb osob, pracovníků, zboží a služeb, kapitálu, tak na tom prostě žádný ústupek nebude a zejména tedy ve vztahu k tomu volnému pohybu osob ani zavedení nějakých diskriminačních opatření na straně Británie. Je to věc, která je pravděpodobně neprolomitelná a tak probíhá ta retorika, ale zároveň i ty jednání samozřejmě směřují tím směrem, že je na Velké Británii spíše, aby našla řešení, jak v rámci svého sociálního systému ho modifikovat tak, aby byl stále nediskriminační a dospěla k těm svým záměrům, to znamená, aby benefity, které mají zaměstnanci při práci, které motivují k tomu, aby vlastně přijali práci, tak aby nějakým způsobem byly zachovány, ale zároveň, aby nebyly nadměrné míře třeba zneužívány přílivem lidí ze zbytku evropského, který právě opravdu jdou třeba přijmout to zaměstnání jenom kvůli tomu, že mají nějaký výhodnější benefit než v tom svém domovském. Říká Krištof Krůliš, analytik AMO. Děkuji za rozhovor. Naslyšenou. Naslyšenou.